babičky, dědečkové, tetičky a strýčkové. Přejeme vám pohodové vánoční svátky a pevné zdraví v novém roce. Připravili jsme si pro vás malé překvapení. Podívejte, děti, kdo sem letí. Bílá křídla, žluté vlasy, andělíček je to asi. Na čele má hvězdičku, svítí si na cestičku. A přiletěl k nám vánoční písničku sebezvá. Jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Už slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja.
stojí